Přestože povodňová situace v České republice ještě neskončila, chci připomenout, že na řadě míst stále platí ještě třetí stupeň povodňové aktivity. Je zjevné, že nejhorší chvíle má Česká republika, respektive Čechy, za sebou, a to znamená, že o těch záchranných prací, které souvisí s povodněmi, se dostáváme do druhé etapy, která bude znamenat obnovu území a obnovu života v postižených obcích a městech. Z tohoto důvodu je samozřejmě i velmi důležitá otázka stability dodávek elektrické energie, proto jedno z témat, které jsme dneska na společném jednání měli s panem generálním ředitelem, byla situace v distribuční síti, vůbec schopnost dodávat elektrickou energii. Byl jsem ujištěn, že ČEZ dělá všechno pro to, aby tyto sítě byly funkční. Jedná se totiž o to, že v této fázi po postupném opadnutí vody bude nezbytné vysoušet obrovské množství objektů, ať už bytových nebo výrobních, což poměrně velmi výrazným způsobem na jedné straně zvýší zatížení elektrické rozvodné sítě, ale především to povede samozřejmě k nárůstu nákladů, především u obyvatel v těchto postižených území, ale také některých podnikatelských subjektů. Já jsem s panem generálním ředitelem již v několikatýdenním kontaktu na toto téma. Chtěl bych velice ocenit, že ČEZ již vydal včera první informaci, na základě které by zákazníkům měly být odpuštěny až tříměsíční zálohy, pokud byli zatopeni alespoň půl metrem vody. Považuji to za výraz společenské zodpovědnosti firmy ČEZ, nicméně jako předseda vlády jsem se s tímto řešením nemohl úplně spokojit, a proto jsme dospěli k tomu, že ČEZ ještě rozšíří tuto svoji nabídku, to znamená, platí nadále to, že kde bylo zatopení více než na půl metru vody, tak budou odpuštěny tři měsíční zálohové sazby. Tam nicméně, kde ta výška zatopení byla nižší pod půl metr, tak ČEZ odpustí jednoměsíční zálohovou platbu s těmi podmínkami, které tam jsou, to znamená, bude pouze vyúčtována DPH a daň z elektrické energie. Technicky vzato, my budeme připraveni na všechny tyto naše klienty od 17. června. Nebudou potřebovat žádný papír od pojišťovny, protože někteří z nich ani nejsou pojištěni. Měli by přijít na obchodní místo skupiny ČEZ se žádostí o poskytnutí této podpory, a tato žádost by měla být potvrzena místním úřadem. To znamená obecním nebo městským tak úřadem. Když dostane potvrzení od městského nebo obecního úřadu, že byl vytopený a v jaké výšce, tak podle toho bude zařazen do jednoho nebo druhého typu této podpory. Nic jiného nepotřebuje. Chci říci, že toto rozhodnutí firmy ČEZ se samozřejmě týká pouze zákazníků, kteří jsou na ČEZ distribuci napojeni, to znamená primárně zákazníků v Ústeckém a Středočeském kraji, protože distribuční síť v Jihočeském kraji a v Praze je v rukou jiných vlastníků než firmy ČEZ. A bych také chtěl využít této příležitosti a vyzvat jak jihočeskou energetiku, tak pražskou energetiku, aby následovali ČEZ v tomto vstřícném chování vůči zákazníkům a v tomto chování, které od firmy představuje silný znak společenské odpovědnosti, aby se snažili co nejvíce se svými podmínkami v Jihočeském kraji a v Praze přiblížit firmě ČEZ. Chci znovu zdůraznit, že to znamená rozšíření té včera publikované nabídky, a že by to znamenalo tedy, že skutečně tam, kde dojde k nárůstu odběru elektrické energie, a tím pádem to bude i větší zátěž pro peněženky občanů, tak tam je ČEZ tedy tímto způsobem připraven pomoci. Nicméně ani to nemusí stačit, protože jsme i dnes na jednání ústředního krizového štábu a ústřední povodňové komise ještě do detailněji nechali zpracovat ministerstvem práce a sociálních věcí také tu situaci. Když by například byl případ domácnosti, která měla zatopení menší než půl metru, dostane odpuštěnou jeden měsíc platbu, nicméně to sušení by trvalo přesto déle než jeden měsíc. Je možné za těchto okolností v závislosti na majetkových a příjmových poměrech požádat o mimořádnou okamžitou pomoc. I tato varianta dneska byla probrána na jednání ústředního krizového štábu a ústřední povodňové komise.